tisícům diváků za to, že dorazili na ten dnešní zápas. Pardubice porazili Chrudim 4-0 a poprosil bych jako tradičně nejprve Pavla Jirouska, kouče chrudimského týmu, aby nám zhodnotil svým pohledem to dnešní utkání. Takže dobrý den. No, nám se to hodnotí hůř samozřejmě než domácím. My jsme se na jejich hru samozřejmě nějakým způsobem připravovali. Myslím si, že jsme byli schopni eliminovat tu jejich šablonu. Nedostali se úplně k té své hře, nicméně fotbal se hraje na góly. A domácí byli 100% produktivní a strestali nás, ten výsledek je dost krutej. Děkuji za váš pohled a ten hostuj, ten pohled domácí kabiny bude rozhodně veselější. Tak samozřejmě jsme věděli, že ty mužstva se dobře znají a měli jsme v hlavách, i když jsem tady ještě nebyl jakoby trenér, ale byl jsem se na tom zápasu podívat před asi 5 rokama nebo 6, kdy tady Chrudim vyhrála 2-0, takže jsme to měli v hlavách a chtěli jsme už konečně to derby zlomit. Ať to stojí cokoliv, takže to se nám povedlo a co k tomu zápasu. Myslím si, že se nám povedlo, což bylo, bych řekl, důležitý vstup do obou poločasů. Rozhodla si myslím v tomhle utkání, jako si myslím ta první branka, kdy jsme se trošku bych řekl, uklidnili, ale závěr poločasu jsme neodehráli, bych řekl, dobře, kdy Chrudim určitě přebrala iniciativu a vůbec to nevypadalo že střelíme tolik branek, ale myslím si, že potom druhá branka si myslím, že o tom osudu toho utkání rozhodla a souhlasím tady s trenérem, že opravdu jsme byli tentokrát produktivní a že možná ten výsledek je pro Chrudim trošku krutej.